Polbona Tarda. Zdravím všechny kules v České republice za portál www.fcbarcelona.cz, který v ročníku 2010-2011 pořádal první ročník typovací soutěže, ve které všichni soutěžící, kteří se umístili do prvních 10 míst, mohli vyhrát velmi hodnotné ceny, kromě jiného podobný dres, případně vlajku nebo šálu a další hodnotné ceny. Typovací soutěž skončila, sezóna byla velmi úspěšná, zisk ligového titulu a titulu v lize mistrů je určitě věc příjemná, ale je třeba rozdělit také individuální ocenění a naši fanoušci si je rozhodně zaslouží, protože typovali správně. Nicméně musíme provést losování na některých umístěních, protože se sešly počty bodů. Já teďka projdu seznam všech výherců, je to prvních 10 soutěžících. Nicméně u míst, kde se bude muset provést los, se zastavím a provedeme los. K tomu se ještě vrátím později. Takže první místo v typovací soutěži obsadil typující Bafo s 53 body. Tento soutěžící získává dres dle vlastního výběru. Na druhém místě se umístila typující X Martinka X s 51 body. Tato soutěžící získává triko dle vlastního výběru. Třetí místo, a tedy bronzovou medaili, jestli se to takhle dá říct, získává soutěžící Romy se 49 body, který vyhrává šálu. Tak, teďka následuje situace, 4., 5. místo, jsou zde dva soutěžící, Daido, případně Dido, jak se mu zlíbí, a Ronaldinho 86, kteří shodně získali po 47 bodech. 4. místo se bude losovat a bude to probíhat tak, že zde mám lístečky se jmény těchto soutěžících, tudíž Dido nebo Daido a Ronaldinho 86, které vložím do tady toho hrnku a vylosuju 4. místo. Takže nejprve Daido a Ronaldinho 86. Tak, promícháme. Tak a 4. místo v soutěži a tudíž vlajku získává soutěžící Dido nebo Daido. Já si to tady zapíšu. A je zřejmé, že 5. místo získává Ronaldinho 86, který samozřejmě nemusí být zklamaný, protože vyhrává plakát FC Barcelony opět dle výběru. Obdobná situace, jako byla u 4., 5. místa, se vyskytla i u místa 6. a 7., kde opět budeme losovat. Obě tyto umístění budeme losovat stejným způsobem. To znamená, první vybraný skončí na 6. místě, druhý vybraný skončí na místě 7. Máme zde dva soutěžící, Fanda a 33 Dado. Tak, vložím oba soutěžící opět do losovacího zařízení za přítomnosti notáře, respektive notářky. Zamícháme. A 6. místo, a tudíž tento krásný hrníček, získává 33 Dado. A 7. místo, a překvapivě také hrníček, získává Fanda. Situace obdobná, leč o něco zajímavějšího nastala u 8. až 10. místa, protože se nám zde sešlo celkem 7 soutěžících. Já je budu opět postupně tady vkládat do hrníčku a opět budeme losovat o 8. až 10. místo. Bude to probíhat tak, že první vylosovaný bude na 8. místě, druhý vylosovaný na 9., třetí vylosovaný na 10. místě. Zbylí soutěžící a tudíž také vyhrávající se však
nemusí zlobit, protože vyhrávají také, ale k tomu se vrátím až později při rozlosování. Takže do osudí dávám typujícího se jménem Dejdík, Baza, Miso 44, Marko 21, Cizo 1, Martina 10, a jako poslední gol sudí bude Roz 1. Takže se dáme na losování. Připomínám, losujeme nyní 8. místo, kdy cenou je tato známka. Tak, já vytáhnu prvního výherce této částečného losování o 8. místo, kterým se stává soutěžící Roz 1. Takže Roz 1 vyhrává tuto krásnou známku. A jdeme na další losování. 9. místo soutěžícího nic nepřichází, protože vyhrává překvapivě druhou známku, na které je vyobrazen znak našeho klubu a nápis Barsa. A vyhrává Martina 10. Tak, a do třetice jen to nejlepší. 10. místo. A výherce obdrží tuto klíčenku. A výhercem se stává Cizo 1. Takže Cizo 1 obdrží klíčenku, kterou může používat, jak se mu zlíbí. Nicméně ani pro ty další zbývající 4 soutěžící, kteří byli v osudí, jenom zopakuji jména. Baza, Miso 44, Marko 21 a Dejdík. Tito soutěžící získávají tyto nádherné propisky se znakem FC Barcelony a s nápisem FC Barcelona. Tak, já bych chtěl všem pogratulovat a těším se na vaši účast, na účast všech soutěžících v typující soutěži i v příštím ročníku. Předpokládáme, že by soutěž měla být rozdělena do 2 kol, to znamená na podzimní a jarní část. Ovšem budete včas informováni a přeji vám hodně štěstí do dalších typování a zároveň hodně sportovních osobních úspěchů. Díky, bonanit.